to tady, přátelé. Jsou dopravu někde v Uhlířských Jarovicích. Alenko, jdeme hledat ti náhradní autobusovou dopravu. Ale jo, zatím to bylo dobrý. A paní průvodčí úplně nejvíc, jak se toho vidí. Uh-huh. Přesně kam má člověk jít, na to ukážeme. Řeknu panu řidičovi, že musí jít. To je ten tam, ten moderní. Jako mám tohle vylejt? Oni mi tam nevezmou. Tím. Já, moje pivo. Musíme zapamatovat. Takže přátelé, my vám přejeme dobrý den, dobré ráno, dobrou noc. A zdravíme vás z Rataji nad Sázavou. Ahoj. Je to taková, my jsme tady původně měli dneska jakoby spát. Ale nějak, jak se nebyl plný, nebo nebyl. Byl plný hotel, my jsme to řešili teda včera, takže není divu. Teda hotel, jakýsi ubytování. No a tak jsme vybrali jiný místo. O něm si povíme za chvíli, nebo možná už to, jestli to dám do popisku nebo nadpisu, tak to víte, kam jedem. Ale my teďko v Ratajích jsme se rozhodli, protože jsme museli jet vlakem, tam je zase náhradní autobusová doprava, takže sem. A tady zase přestup směr autobusem zase tam, protože tam to taky nejede vlakem. Tak jsme se rozhodli, že se tady v Ratajích dáme někde jídlo. Ale první se podíváme k hradu. Protože ano, mám rád hru Kingdom Come Deliverance, takže se podíváme k hradu. A víš, ono je dost zajímavý, že já jsem tady byl, nebo jako v tom Posázaví, my jsme nějak trávili, víte, nějakou č... nebo známe to tady. Ale v Ratajích jsem asi nebyl, nebo... Nevybavuju se. A je zajímavý z té hry, že fakt člověk ví, kam má jít, ty vole. No to je jedno. Pak najdeme nějaký to jídlo. Teda doufám, že to něco bude. No, jsme tady. Ale Česká pošta tady. Člověk projde a hospůdka u pinců. Půjdeme tady? Jo, no, tady je to dobrý. Tak se zkusíme do té hospůdky, no. To bude super.
si takovou jakousi kuřecí směsičku. A mají to tady stejně pěkný. Tak, po rychlém občerstvení v místní nálevně. A jo, bylo to fajn. Tak tady vrátí, Helenko, toto. Dle mýho názoru, jak to tady znám, je náměstí. Takže za náma je vlastně tam kus hradu, tam ten hrad. Já tady s tím točím jak. Tamhle by měla ta bejta věž, co byla vidět, ten menší hrad. A tohle vlastně náměstí. Tamhle byl nějaký kostelík, měl by tam být kostelík. Ale to asi nebude kostelík. Ty vole, je to kostelík. Já ty člověk, jak to tady znáte. Oficiálně se šlo jít tudyma, teda oficiálně ve hře. Takže my půjdeme vlastně tam tudyma. Takže kostelík to máme, na něj prdíme. Touhle cestou by mělo jít k té věži. K tomu takovému spodnímu hradu, nebo hradu. Já nevím. Tak schválně. A? Voilà. Tak hrad Pirkštejn, sídlo pánu z Lipe. Hynek ptáček z Pirkštejna. Tam je. Je tady hro. No tak jsme jako lehce koukali. Normálně tam v tom někdo bydlí, tyvo, jako oficiálně takový. Má tam zaparkovanou svou škodovku. Děcka si tím tam hrajou, popíjí si tam kafíčka. Ale jako, proč ne, hezký to. Škoda, že to no. Škoda, že to není, mně to nepřijde branný jako památka. Víš, že mi to přijde takový osídlení místních rytířů. No jasně, hele. Tady byla pěkná ta, viď. Teď jsem, že tamhle normálně číslo popisný, hrad uzavřen, nevím, a tam si prostě mají normálně bydlení normální lidi. A já jim tam jako líst na zahradu nebudu, nebo takový divný chodit pod něčím, co dřív bylo jako nařáchlej masakr hrad. Teď je to takový jako zbytek, no. Nebo zbytek. Byly tam kozy? Kozí bobky. Jo, kozí bobky. Tak říkám, je to takový zvláštní. Teď tamhle o kus dál jakási, jak to říct, tyhle, společenská nějaká, že to není pro veřejnost tady tyhle místa, takže jsme vlastně v nepřístupném místě pro neveřejnost. Takový škoda, no, že to prostě je oblíhaný místními, ale tak, to ano. Takže tady toho moc jako neuvidíte. To je škoda. Je to škoda, no, že v tom nejsou prachy, je to... Nevím, jestli to dobře dopadne. Tady. No. A ještě teďko tam vzadu. Počkej, půjdeme tady dolů a... Já tě nechci jako nějak to, abys nemusel... Jdeme nahoru, nebudeme chodit dolů. Ještě tam
dole vzadu, jak jsme odešli, si tam přidali, oni nás viděli nebo neviděli? No to je jedno. Počkej, já to mám špinavý, jak to dám ty kapsy. My si tam přidali ceduli soukromý pozemek vstup zakázán. Takže jak říkám, no, je to prostě škoda, že je to tady prostě okupovaný. Ale je dobrý to vědět. Takže to víte. Když jim tam... Máme smůlu. To prostě věc je nějakým způsobem historická, nebo tohleto. A je to tady prostě takhle okupované. No, tak my jsme teda na náměstíčku v Ratajích, nad Sázavou. Hele, aspoň to člověk ví jako pro sebe i pro někoho z vás, koho by to zajímalo. Rataj se jí za prd. Jako je to to, no, je to škoda, že si tady toho prostě jako... Neváží. A tak... Já nevím, jestli váží, neváží, ale je to tady prostě to, no. Jak jsem říkal, no, všechno okupovaný, ale místními rytíři. Všude nevstupuje všechno to. Od tamhle si člověk jde, tam ho vyhodí, jo, tamhle. Jako já tady samozřejmě nechci nikomu jako nikam vlízat, to jo. Určitě ne, ale beru, nemají tam napsaný nic, a no, ještě v dveře otevřený. Ale beru to prostě jako nějaká jakási památka, že to bude jakási památka, a ne, že to bude někoho místní kurník, ty vole, a tamhle někoho místní garáž pro auto, a to by se divili, ty vole, dřív, co jim tady z toho udělali, teda. Tak. Je to škoda, je to velká škoda, a čekal jsem to trošku jinačí, nevadí, bude to pokračovat jinde, my si tady počkáme, v kolik jsem to říkal, asi ve čtvrt, takže za necelých 20 minut nám jede další náhradní autobusová doprava směr Český Štemberk, kde už by, a si to řekneme, kde by mělo být naše ubytování, jelikož tady nevyšlo, a na druhou stranu jsem i rád, protože co tady ve smyslu, jako kdyby to vyšlo. Nikam nemůžeš, občané tě vyhoděj. No nevadí. Takže tak. Ty vole, jak jsem na vstup do hradu, ty vole, někdo může dát soukromý pozemek, ty vole. Jak ho získali, ty vole, já bych chtěl taky jako... Pardon, sorry. Já bych taky jako chtěl mít soukromý pozemek v hradu, nebo v podhradí si říct, tohle je moje soukromí, to není pro veřejnost, ty vole. Jak to člověk udělá takhle, tyhle? No nic, my jdeme na tu zastávku asi pomalu. A zmizneme odsaď. Jo, tadyhle jsme měli vlastně vejít spát. Penzion na Richtě. Tady byl... To je taky historický barák, jak blázen. Jsem někde čet. Je tady hrozně dlouho. Spát. A jinak mimochodem, jak říkám, Rataj stojí za prd. Nečekal jsem, že budu tak stát za prd. No, ale tohle nestojí za prd, to je dost dobrý vozítko. Co? To je dobrý vozítko. Barák to je taky na prd, ale dobrý vozítko. A je to náš. Super. Dobrý den. Ty jsi tam pěkně vypulila. Super. Konečně. Thank you.
Fuj, vítejte v českém Štěmberku. No přátelé, tak jsme slavnostně dorazili do českého Štěmberka. Vidno zde. Vodák. Asi spousta vodáci. No a plán číslo jedna. Ubytovat se. Jo, jako projel bych se na lodičce, co? Asi ne. No a hned za mostem. Penzion na zastávce. Alenko, tam bychom měli dneska bydlet. Krásně. No jdeme na to. Jdeme hodit check-in, ať to máme v krku. Mám, že to bude všechno v pořádku. Neustále bordel na té kameře. Jdeme na to. To jsme se mohli krásně dojet vlakem, kdyby to jezdilo. Nevadí. Tak, už to tady viděl, ale... Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ale bylo tady jediné ubytování, co bylo k dispozici za nás. Možnost. Teď teda Borec říkal, že kdyby to věděl, tak nám dal vnější pro dva, ale na bookingu nebo takhle jsme našli jediný pokoj, a to čtyřpokojový, takže jsme vzali čtyřpokoják, takže jdeme si udělat turné po čtyřpokojovém tady. Tak, klasika, sprcha na pohodu, záchod tady je. Tohle mě nezajímá, tohle je pohoda, ale postel, 7 lhářky si tady můžeš přečíst. A klasický výhled na hrad, ale jakože docela v pohodě výhled na hrad, co? Ale já si nebudu, asi moc neotvírej, je tam dost jako much a jakože dost, to nebudu otvírat, jinak nás tady to sežerou, to bude vedro, ale a on bude, on by měl večer krásně svítit, takže bude krásně svítit. Hele, zatím se mi tady líbí. Rataje mě teda moc neuchvátili, ale za to nemůžu já, za to nemůže Alenka, za to můžou rataje. Teda ani rataje za to nemůžou. Ať si dělají, co chtějí. Asi už toho se nepojedu. A Štěrberk zatím v pohodě. Ale i když na druhou stranu my jsme jeli v těch ratajích. Tady to bylo dobrý. V těch ratajích jsme si taky říkali, že to mezi začátku je. A potom to tak uvidíme tady. A pak si o tady tom místě povíme něco více a pak si povíme ještě nějaké informace. Mám takovou potřebu říct pár informací, co bylo, co se stalo a podobně. Víď, Alenka dobře zvládá. A první informace, kterou řekneme, já Alenku nenutil, já jsem jí říkal, že zůstane doma. Ale já chtěla. Přece to ono. Nepojedu sám, viď. Jo. Tak jo, tak zatím. Ach, ta sázava. Není krásná ta sázava. Mám chuť si vzít člun nějaký nafukovací. Normálně se tam vyrochnit a jet. Vyvalit se. Normálně bych se ho nafouknul a jel bych. Jak znovu říkám, Alenku nenutím. Jinak, jaký měsíc, Alenko, už se to blíží, viď, tyjo? Za měsíc. Za měsíc by to mělo být venku přápa. A znovu říkám, nenudím, Alenko, tady takhle se mnou chodit nahoru a dolů. I když jako my to... To ono. Zase jako být zavřený doma, tady... No jasně. Zase nejsou to zase takový jako extrémní výkony. Ne. Alenka to dává statečně. A já jí říkám, že se na to můžeme vysedat. Ne, mě to nevadí, já jsem v pohodě. Počkej, pak se bude stěžovat a bude to prdele. Hlavně nepřepáli tempo, vítku, pohoda. Bude to dobrý. V českém Štěmberku 175 obyvatel mám dojem, že tady by mělo být. Takže to vlastně městys.
Proč to není vesnice? Nevím, je to asi fakt jako malý. Já pěkně, hele. My už jsme tady byli mnohokrát, že jo? Ale nikdy ne nahoře. Já jsem byl na prohlídce. Jo, z druhé strany jsme šli vlastně. To je pak hezký potůček, jako by stezka s potůčkem. Mhm. No, ale... Ale už je to nějakou dobu. Jinak Sternberg, když se měl jmenovat podle toho erbu nebo podle toho znaku, jak je tam ta hvězda na modrém poli, pak by tam měl být kopec, takže Stern by měl být německý hvězda. Kopec by měl být Berg. To je teda kurva Berg. Ale dáváme záchytné tábory, takže... Znovu říkám, já jí říkám, ať se mnou takhle ne. Za to můžeš ty teda, tím pádem, ne já. Oni by budou všichni nadávat, že tě tahám takhle to. Nikde ti nadávat. V 8 měsíce těhotenství, nebo kolikátej. Je to čistě svobodná vůle. No, tak jim to řekni, protože já pak půjdu za kokota. No co, Max, já neodradím na zem. Dobrý. Kdo to může říct? Dáme tady zase další záchytný. Míškový dál. Já myslím, že koukám tady. Pane bože. Tak, za chvilku půjdeme tamhle. A tamhle je hrad, Šipka. A nad tím je Šipka Hladomorna. Já jsem se dočet, každý by si řekl Hladomorna, ostrý. Že to vůbec nebyla Hladomorna, že to pěkný fake. To byla jen nějaká asi spíš jedna na jídlo a podobně. No tak aby neumřeli hlady, ne? Tak potřebovali nějakou Hladomornu. Ale to hezký Hladomorna, když si řekl, vytváří ty příběhy, jak jsem, ale tak třeba jo, třeba jsem určitě blbě. My každopádně půjdeme jako směl nahrát, tam to nějak projdeme jenom a jdeme zase relaxovat dům. Ano, prostě jenom se chci tak podívat. Tam je to přístupný bez otevření. Tam musíme dřív. Tam ne. Pane bože. No jo, no. A jinak o tom hradu si pak povíme něco víc asi na tom na pokoji, protože toho je dost a nebudu to říkat všechno já. Řeknu to nejdůležitější a to vlastně Zdenka Sternberka, který mě dost zaujal, tak něco o něm, protože to byl dost jako dobrý hrabě. Ještě mi řekni, že si mám s pohodlnějším boty akorát. Tohle máme v penzionek, víš? No, takzvaně na prohlídku jsme nešli. A hlavně z toho důvodu, že my už jsme tam byli dřív. A ono se tam stejně nějak jako oficiálně nesmí natáčet nebo něco to, takže jsme stejně z toho nic jako nepřinesli. Každopádně podíváme se tady ještě ten směr, tu Šipku Hladomorny v uvozovkách. Tady tam jsou jaký jsi zahrady, říkala Lenka, já už si to nepamatuju. O, tak jako, oni tam zase vyhodí od nich, ať. Nevyhodí. Jak ten hrad, jestli si dobře pamatuju, by měl být z nějakého 1241 postaven. Nějakým, ne, jakýmsi Zdeslavem z rodu Divišovců. A on tady, vlastně Divišov je vesnice, která je kousek odsud. Takže by to mělo být asi, že to byl jakýsi týpek o tamtak. A tak je zajímavý, že ten hrad je soukromý hrad. Vlastně od té doby, co ho postavili, je to soukromý hrad. Akorát ta doba za války a za komunistů ho vyvlastnili, zkonfiskovali, prostě si ho vzali. Já jsem říkal, že tam nemusím, když se na to vyprdnu. A podívejte. Jen doplač. Tak, úplak. Tak zatím. Chtěla si, aby říkal jinak, tak?
Ale to bude lepší. No. Nerad bych, aby mi tam spadla jakási kamera. Ale dobré, díra. Tam není díry. Jo, třeba je ten strop, tak to jako zšupnu a udělám. Vidíš? Asi jo. To je dobrý strop. Já se tam jako házat, jak tady jsem žádný neházal. Dobře, tak jak tam lezli pro to jídlo? No, moje dveřma. No, tak jsme se šli trošku dolejc. Vlastně ten Zdeněk Šternberg, syn Jana Šternberka. Jo. Tam jsou lidi dole, já jsem si říkal, co to je za pazvuky. Vlastně, když jim to vzali ten hrad, tak pak pracoval, já nevím, na šachtě, pracoval v PVP, nebo jak se tomu říkalo, to byl ten, ty vole, jak se tomu říkalo, podpůrný technický prapor, alias Černý baroni, podle kterého vlastně Vidra ho stvárnil v Černých baronech, nebo jakoby to bylo, já nevím, to je jedno. A ještě pracoval pak jako kulisák v divadle Karlín. A další si povíme potom, no. Potom v roce pak emigroval nějak do Vídně. A pak v roce 91, když toho získali zpátky v restitucích, se už jako důchodce, a pak o to začal jakoby starat víc. A nějak to tady rekonstruovali a dávali dokupy, což je super. A fakt jako zajímavý člověk. Já jsem s ním viděl nějaký video a bylo to zajímavý. Nejedno. No, v 91. to teda získali nějak zpátky. V těch restitucích. A jak jsem říkal, dávali to dokupy. Možná takhle dám do popisku videa tam dolů takový video, který se mi dost líbilo. On hezky udělal prohlídku, tak aspoň uvidíte, jak vypadá třeba vevnitř, kdo tam nebyl. Jo. Dali tady to, viď? To nebylo. Nehodí, chceš jít tamhle dál ještě, nebo zpátky? Asi zpátky, tam už nic nebude. Tak, a jelikož jsem na hotelu nechal baterku, tak asi budeme končit za chvilku. Takže ještě zkráceně, že se zajímal, nebo zajímal. Zasloužilo propagaci vlastně českých památek tady v Čechách i zahraničí. No a vlastně Zdeněk Šternberg tenhle rok zemřel v lednu. Přesně 19. Jo, 19. A jsem taky zvědavý teďko, jak se s tím popasuje Filip Šternberg, který vlastně by to měl zdědit. A mám dojem, že jemu je teďko 60 něco. 62 myslím a žije ve Vídni. Ve Vídni, právníka tam dělá. Mm-hmm. Dobrý. Super. Takže tak no, uvidíme, co dál no. Ježišmarja. Kupec. Ale já to musím vypnout. My si teď zajedem tam dolů do restaurace. Na další žrádlo. Tak poslední minutky, sekundy, baterky. Halenko, na zdraví. Děkuju. Tady jsem tam. Guláš. Škoda, že nesvítí, viď? Třeba se nám ještě rozsvítí, ale na to vyprdí. No, my jsme se ještě takticky řeco na pokoji. Alenka mě docela donutila. Zajdeme ještě na chvilku sem. A jdem teda. No co? Ale utopenci, co? A jinak za mnou je ten pěkný, ten hra pěkný udělaný, víš? A litr vody. Ale jo, mají to tady fajn, víš? Jo, mají to tady super. Tak. Po občerstvení dalším, třetím dnešním, je teda velká škoda, že to nesvítí, jako jo. Svítějí tam nějaký tři okýnka, ale normálně by to mělo být osvětlený Šternberg. Ale jinak můžeme doporučit teda
tu restauraci, to je super. Tam je to v pohodě, u nás se hraje. U nás je velké veselí. No, má to tady stejně takový kouzlo. Sázava krásně pomalu plyne. Je vidět teda hovno asi, teda, pardon, je vidět teda asi piču. To vylepšil. OK, tak na kameře není vidět nic, je to lepší. Je to lepší. Ale stejně má to takovou hezkou atmosféru. My to tady na té sázavě máme. Nejsme na sázavě, jsme ve Šternberku, ale v tom posázaví. V tom posázaví to máme. My tady to prostě... Myslíš, hele, ticho. No, půjdeme okolo, ještě to nevadí. Jinak jsou krásně cítit ty ohně normálně, tady se, tam se grilluje, tam se dělají, vole, něco na ohni. Prostě trampská atmosféra. To je to dobrý, no. Škoda ještě, že nám nesvítí k tomu tady ten český Šternberk, ale nevadí. Nevadí. My to tady máme rádi. Tak a vcházíme domů. Tak takhle půjdeme teda. Kámo, neotvíral bych. A chladí. V pohodě. Ale jo, je to super. Jaj. Počkej, musíme asi... Ne, co uvá? Jsi za mnou? Ta atmosféra je prostě super. Vy? Jo. Jo, proč se tady se nebudu zouvat přece, ty vole. Kozel! Radši se zamkne, má to kliky, viď? Hele, jak bychom zhodnotili dnešní den? Dnešní den byl super, jak říkám, my to tady tak nějak známe, tenhle kraj, tyhle ty místa, takže pro nás to není nic novýho, ale je teda to tvrdší než to naše. Je dobrý, že budeme spát na tom. Ale to ono. Spíš jsem chtěl teďko zakončit dnešní den tím. Stejně mi už to trošku blbě mluví. Spíš jsem chtěl zakončit dnešní den tím, že si povíme, co vlastně bylo. Protože teďko ty naše videa není jich tolik u nás, je jich míň. A z jakého důvodu, tak co se tak malýho jakoby stalo u nás? To, že jsme v 8. měsíci, to už jsme říkali, to, že jsem Alenku samozřejmě nenutil na tento výlet. 8. měsíci. Už to vypuchne za chvíli. Co ještě bylo důležité? Co se stalo, Alenko? Zajímavého. Kino. Co? Kino. Takový malý věci, jako že jsme se vzali, třeba. Jo, takže vzali jsme se, takže Alenka, žena moja, to dneska zvládla úplně na pohodu. A co ještě bylo? Jo, jinak je toho prostě hodně teďko.
co si budeme povídat, úřady, že jo, teďko jak říkám, ta svatba, tadyhle to jméno změnit, tohle to, teď furt doktory, že jo, protože těhotenství, takže tamhle vyšetření, co tam ještě ale dalšího, tam to, pak když máme nějaký volno, tak zase tamhle, no to je jedno. A co jsem ještě chtěl? Jo, další věc, že jo, má se to narodit za chvilku, takže hrocení, že jo, věcí jako kočárků. On má dobrý ty, jo, kola, jo. Krásné, mají tady to hodně teda. To. Co? Postýlky. Jasná volba. Ne, tady. Jo. Hadříku, no tak ono, je to prostě, ono, není toho moc, ale my to nedokážeme tolik jako zakomponovat do toho, aby jsme ještě mohli někam jet a něco prostě. Je to prostě hodně najednou. Jo, je, no. Takže ono hned, jak se to... Hned, jak to bude venku. Tak bude ještě méně času. Ne, to už snad půjde, ne. Takže tohle, tenhle vejletík, to jsme dali jenom pro prostě... Spíš takový pro info pro vás, jako co bude, co nebude. Bude to hodně. Já to mám v plánu v hlavě hromady, ale prostě jde o to, že... Není čas. Ježiš, já jsem nakrkaný z toho, tyhle. Půjdu spát za chvilku. Zítra vlastně nic nebude, no. Zítra takhle přejdeme můstek, přejdeme Sázavu a pojedeme stejnou trasu, pojedeme tím autobusem. No uvidíme zítra, to budeme všechno řešit zítra. Máme se tady vyzvednout někde snídaní, tamhle opatrovejš, nějaký skříní. No nic, hele, přátelé, dneska to ukončuji a zítra možná už jenom takový konec a jo, a ještě jednou důležitá info, kdy to bylo včera? Nevím. Co se stalo včera? Důležitá věc, Alenko, co jsme si koupili? My jsme si včera, přátelé, pořídili nový počítač. To bude samo. Po 10 letech možná víc, tyjo, jsem to stříhal na dědečkovi videa. Tamhle jsem dělal, no to, ta je jedno. Člověk na tom trénoval trpělivost. Takže je teda úplně prázdný, takže to tam musím ještě naházet. Je to dlouhý, sorry, já vím, ale jsou to důležitá info. Takže tak, dobrou noc a zítra. Ještě u nějakého krátkého toho, tamtoho a zatím. Dobré ráno. No jo, tohle je stejně dobrý. Ten výhled tady je z toho okrovoj pěkný, vi? No. Takže ještě jednou, dobré ráno, ano, jak zní dnešní plán? Domů. Já myslím, že mě domů. Tak jo. Abych mohl jít zítra do práce. Jak to máme zvat? Akce. Opíkání toustu. Pořádku. Může?
A jsme nechali důkaz, že jsme tady nechali prachy za snídaní. No tak jo. Tak asi jdem. Jen tak mimochodem koupili jsme lístek. Pojedeme plánem jet přes Zruč nad Sázavou. Do Kutné Hory, z Kutné Hory do Kolína. Mělo by to jet za půl hodiny 25 minut cca. Uvidíme. To je ten Hrad takový jako divně pěkný. Se líbí, jak takhle vzhlíží z toho vrchu. Asi. Hej, já jsem tady nahoře. A vy jste pode mnou, hajzlové. Víš, takhle tyho takový barák mít. Aby stačila jenom jedna ta část. Aby ho chtěl celý. No. Kam 5 minut a jsme tady, tyva, co tady? Tady budeme půl hodiny stát někde. No, vypadá to, že tohle bude naše. Nebo běžím. Běžím. Jsem tady. Takže jedeme první směr Krátov. A tam bude přestup na vlak. Vlakem směr Zruč nad Sázavou. Tam bude přestup na další vlak. Do Kutné Hory. Tam bude přestup na další vlak. Přitom takový kousek od Kutné Hory. Vítejte v Krátově. Hodin 41 minuta. Ale mají to tady pěkný, je? Krátova směr Zruč. Tak jo, já vás zdravím ze Zruče nad Sázavou. A musím říct, teda tadyhle tím žlutým pojedeme nějakou hodinu asi. Směr domů. Škoda, že nemůžeme jít tímhle tím červeným masakrem.
To by byla paráda. Poslední část cesty úspěšně za námi po hodině a něco. Vítejme tady v mém rodném městě a Alenky je rodné městě. Nutná hora. Je. Yeah. Ale kdo to na mě vykl? Šišmarja. No jinak tady já vystupuju, když jedu do práce. Protože já do práce jezdím mašinkou. Krásně. Vítejme doma. Takže přátelé, zbývá nám poslední zastávka. A my se tímto rozloučíme. Každopádně děkujeme za to. Kdo koukal, kdo nekoukal, tak nekoukal. Bylo to jenom taková vsuvka, aby to nebylo mrtvý. Ale jo, bylo to fajn. No, tak nevím, zítra do práce, furt mám v hlavě, že musím do práce, takže jsem si moc neodpočinul. Ale bylo to fajn. Takže u dalšího, je toho spousta plánů, takže u dalšího někdy? Brzo, určitě brzo. Samozřejmě teďko máme. To bude taky brzo. A pak to bude zajímavý ještě. Hele nic, mějte se krásně a